Můžeme začít. Já vás vítám, kdo jste tady v místnosti i kdo sleduje přes internet. Minule jsme si řekli o kyselině močové, je tady ta otázka, jestli to je odpadní produkt, anebo jestli je pro nás cenný metabolit. Poznali jsme, že to je metabolit, který význam má antioxidační účinky, chrání centrální nervovou soustavu před oxidačním poškozením. Dnes si ale řekneme odpověď, nebo nevím, jestli odpověď úplně, ale řekneme si, že kyselina močová, kromě toho, že má ty příznivé účinky, o těch jsme mluvili minule, má celou řadu nepříznivých účinků a způsobuje množství chorobných stavů. A to bude tedy tématem dnešní přednášky, negativní působení kyseliny močové. A ono je dáno především její špatnou rozpustností ve vodě. O tom už jsme mluvili minule. Při pH 7,4, což je pH krve, je nasycený roztok kyseliny močové, když má koncentraci 420 mikromolů na litr. Když je kyselější pH, tak je to ještě horší, protože soli kyseliny močové jsou lépe rozpustné než kyselina jako taková. V séru ale určitě víme, že můžeme najít koncentraci vyšší, o mnoho set vyšší než je těch 420 mikromolů na litr, a to je tedy hypersaturovaný roztok, který samozřejmě má tendenci k vypadávání z roztoku, tam ta kyselina močová. A teď tedy choroby, které mají nějaký vztah k hyperurikémii, a je jich celá řada. Tak zaprvé dna, artritis uratica. Jedná se o zánětlivé změny v okolí kloubů, kde se usazují ostré, takové jehličkovité krystaly kyseliny močové a organismus na to pak reaguje zánětlivou reakcí. Nejčastěji je postižený metatarzofalangeální kloub palce nohy. Tak to je dna. Druhá choroba, která má vztah ke kyselině močové, je chronická urátová nefropatie, kde dochází k usazování krystalů kyseliny močové ne v kanálcích močových, v ledvinách, ale v intersticiu. A zase zánětlivé reakce, fibróza a může to vést až k selhání ledvin. Tak to je chronická urátová nefropatie. Další. Akutní nefropatie kyseliny močové. Při vysoké hladině v krvi je filtrována a potom může precipitovat v tubulech ledvin a ucpávat ty tubuly. Je to typické tehdy, když najednou se rozpadá veliké množství buněk, rozpadá se tedy i jejich DNA, vzniká kyselina močová v ohromném množství, například u nemocných s leukémií, po chemoterapii, u těžkého katabolismu a podobně. A zase to může vést k selhání ledvin, když ten mechanismus je tam jiný, je to uvnitř tubulu, než bylo to předchozí. Další chorobný stav urátová urolitiáza. Kameny v močových cestách, složené z kyseliny močové a jejich solí, hlavně močanu urátu amonného. U nás tvoří 5 až 10 % močových kamenů. V suchém horském klimatu je to mnohem víc, je to až 40 % urolitiáz. Asi 20 % pacientů, kteří mají dnu, trpí zároveň kameny z kyseliny močové. Prevencí té akutní nefropatie z kyseliny močové je ne zas tak dlouho užívaný preparát rekombinantní urát oxidáza, rasburikáza, farmaceutický přípravek, který se tedy podává do žíly a štěpí kyselinu močovou, respektive oxidačně ji likviduje. Může být užitá například i u dnavého záchvatu. Kyselina močová se pak mění na alantoin, který je lépe rozpustný, je vyloučen močí. A on tam vzniká i peroxid vodíku a ten je štěpen katalázou. Katalázy máme velké množství v erytrocitech. Tak to je možnost, jak štěpit kyselinu močovou. Tohle to je příklad toho krystalu nebo krystalů kyseliny močové
skloubního punktátu je vidět, jak jsou ostré a zcela jistě tedy dráždí a vyvolávají zánětlivou reakci. Tohle to je kyselina močová v polarizačním mikroskopu. Je to obraz urátové urolitiázy. Řekneme si něco o dně. Akutní dnavý záchvat, to je ten problém. Chronické dny pacienti tolik potíží nemají, pokud jim třeba nepoškodí ledviny. Takže ten akutní dnavý záchvat začíná obvykle v noci a bývá vyprovokován dietní chybou, například příjmem alkoholu, protože alkohol snižuje vylučování kyseliny močové do moči. Tady máme, jak jsou nebezpečné jednotlivé typy alkoholických nápojů. Asi v 90% případů dny je hyperurikémie způsobená sníženým vylučováním kyseliny močové a nikoliv nadměrným vznikem. To snížené vylučování je proximální kličce a zřejmě ta mutace specifického nebo genu pro specifický přenašeč té kyseliny močové a je zabráněno té její resorpci. V 80% je postižen jenom jeden kloub, v těch 20% více kloubů. Ano. Pořadí četnosti těch postižených kloubů, tak metatarsofalangeální u palce, u nohy, to je nejtypičtější, nejznámější, pak hlezený, pak kolenní kloub a pak by byly další klouby. Ten kloub je bolestivý, zarudlý, až do fialová a horký. A v diferenciální diagnostice připadá v úvahu i flegmona toho palce. Ten záchvat trvá dny až týdny, když by se neléčil. Tady je odkaz v roce 2012 od dně, vyšel pěkný článek ve vnitřním lékařství. Takhle vypadá ten palec, postižený, respektive ten kloub, je tam šipka k tomu zarudnutí. A tohle to jsou historické obrázky dna, jak je vyprovokovaná tou dietní chybou a vždycky to byli ti lidi, kteří byli obézní a dobře živení, samozřejmě chudí, kteří jedli ty brambory, tak asi tu dnu měli daleko, daleko méně. Dnu poprvé popsal už Hippokrates v 5. století před naším letopočtem, čili to je choroba známá velice, velice dávno a Garot ji označil za metabolické onemocnění. A jak už jsem řekl, v minulosti to byla choroba bohatých a obézních lidí, když znám několik lidí, kteří mají dno a vůbec obézní nejsou, takže dnes už to tak platit nemusí. Jak se léčí dna, tak akutní záchvat. Tak tam je možné podat nesteroidní antirevmatika, ještě počkáme, další mobily určitě budou zvonit, nesteroidní antirevmatika, například indometacín, známý už historicky je kolchicín, alkaloid z ocúnu jeseního. Ten zabere, je účinný, ale vždycky se říkalo, že ta dávka má být taková, aby vyvolala průjem, to je nežádoucí účinek. A pak teda se dá předpokládat, že hladina je taková, že zabere to i na tu dnu. Takže ten se už moc neužívá. Kortikosteroidy mohou se podat do kloubu nebo celkově například metylprednizolon do žíly a nedává se allopurinol v tom akutním stavu. Ten se naopak dává u chronické dny. Čili v období mezi záchvaty, tak samozřejmě tam na prvním místě je dieta, to znamená vynechat ty potraviny, kde je vysoké množství buněk, jader a teda DNA, tmavé maso, že jo, zvěřina, krevety, luštěniny, alkohol, ten blokuje, snižuje vylučování kyseliny močové. Mléčné výrobky se mohou, čaj, káva, to jsou tam, kofein je taky purín, ale je to jiný purín, takže ten nevadí. Ano. Allopurinol je další lék, který tedy blokuje vznik kyseliny močové, je to kompetitivní inhibitor enzymu xantin oxidázy. Existuje i nekompetitivní inhibitor, pepuxostat, a ten se taky dává a je dokonce účinnější než ten allopurinol. Ano. A neměly by se dávat léky, které
zvyšují hladinu kyseliny močové tím, že snižují její vylučování. Patří tam například tiazidová diuretika. Tak a teď si řekneme příčiny hyperurikémie. To byly chorobné stavy a pak jsme si řekli o dně. A teďko příčiny, které vedou ke zvýšené hladině kyseliny močové. Tak zaprvé zvýšený příjem urátů. To je ta věta obsahující hodně toho masa, tmavého masa a podobně. A tato příčina je významná, když se dá bezpurinová dieta a poklesne vylučování kyseliny močové alespoň o 1,2 milimolu za 24 hodin. Pak teda ta hyperurikémie je zřejmě toho exogenního původu. Zvýšený rozpad buněk je druhá příčina a to už jsem řekl, to jsou třeba ty leukémie, léčené cytostatiky, kde se rozpadne ohromné množství těch nádorových buněk naráz nebo po ozáření toho pacienta. Pak to může být ale psoriáza, hemolytická anémie, perniciózní anémie a tak dále. Prostě tam, kde se rozpadá větší množství buněk. To byla druhá příčina. Další, zvýšený katabolismus purínů. Velká svalová námaha, tkáňová hypoxie, porucha tvorby ATP u nedostatku energie pro buňky. Patří tam i otrava olovem a pozdní gestóza. Těhotenství. Tak to je zvýšený katabolismus. Potom zvýšená tvorba, biosyntéza purínů. Opak to. To je jednak zvýšená aktivita fosforibozyl pyrofosfát aminotransferázy, enzymu, který je potřebný pro tvorbu purínů. A potom naopak deficit hypoxantin guanidin fosforibozyl transferázy, takzvaný Lesch-Nijhenův syndrom, což je teda dědičné onemocnění, to je hereditární onemocnění. Tady je to schéma. Tenhle enzym, on je tady takovou tou modrou barvou, ten je důležitý pro přeměnu hypoxantínu a guanínu na příslušné nukleotidy. A jestliže tedy chybí nebo je výrazně snížená jeho aktivita, tak z hypoxantínu a z guanínu přes xantín vzniká kyselina močová. Výrazně teda je zvýšená její tvorba. To, jak už jsem řekl, je to dědičné onemocnění, je to gonozomální typ dědičnosti, je to vázáno na chromozom X, to znamená chlapci onemocní, ženy jsou přenašečky, jsou tam různé neurologické příznaky, různé dystonie, různě se kroutí, křeče mohou mít. A typická je tam automutilace, že si okusují prstičky a podobně. Mají oranžové plenky, to jsou ty uráty, a častá je tam urátová litiáza, je i mírnější forma, kde tam nejsou ty příznaky tak vyvinuté, to je Lesch-Nijhenův syndrom. Další příčina hyperurikémie, porucha renálního vylučování při chronické renální insuficienci, přeselhání ledvin, ano, ta renální insuficience je vždycky doprovázená retencí kyseliny močové a kdy teda považovat tuto příčinu za významnou? Tady máme takovou tabulku nebo čísla, kde je uveden kreatinín a kyselina močová při něm. Ano? A jestliže teda ta kyselina močová je větší, než odpovídá té hodnotě při tom, kterém kreatinínu v séru, tak to znamená, že to zvýšení, ta hyperurikémie je daná nejenom selháním ledvin, ale že tam je ještě něco navíc, že tam je zvýšená tvorba nebo něco tak. Jo? Čili třeba kreatinín v séru 131 až 175 mikromolů na litr, kyselina močová by neměla být větší než 600 mikromolů. Když je větší než 600, tak je to asi nejenom selháním ledvin. Je tam ta poznámka, nemocní, kteří jsou léčeni v chronickém dializačním programu, mívají hyperurikémii, ale ne nějakou extrémní. Proč? Protože tu kyselinu močovou ztrácejí během dialýzy do dializačního roztoku.
Další příčina hyperurikémie je porucha renálního vylučování, daná ne v tomto případě sníženou glomerulární filtrací, ale naopak sníženou tubulární sekrecí. Se sekrecí kyseliny močové v tubulech interferují ketolátky, takže ketoacidózy bývá retence kyseliny močové, laktát i u některých dědičných poruch metabolismu, kde je vysoká hladina laktátu, tiazidová diuretika, to už jsem říkal, taky saliciláty, to je ten známý aspirin a acylpirin, který se metabolizuje na kyselinu salicylovou, a taky alkohol. Čili to jsou látky, které snižují sekreci kyseliny močové v tubulech. Pak to je dále, jsou to obecně případy nemocných s acidózou, pak familiární juvenilní hyperurikemická nefropatie, která je vzácná a pacienti s primární dnou mají také sníženou sekreci kyseliny močové. Pár slov o metabolickém syndromu a kyselině močové. Metabolický syndrom známe, že to je soubor alespoň tří příznaků z těch pěti hlavních. Hlavní symptomy metabolického syndromu jsou centrální obezita, pak tam patří hypertenze, vysoké triacylglyceroly, nízký HDL cholesterol a porucha metabolismu glukózy. A právě pacienti s metabolickým syndromem mají velmi často hyperurikémii. Ano? I diabetici druhého typu mívají hyperurikémii a ona pozitivně koreluje s glykémií. Tedy tady vypadá ta kyselina močová, že už by mohla být rizikovým faktorem, budu o tom ještě mluvit podrobněji, a tady mám citovanou práci, kde osoby s vysokou hladinou kyseliny močové, když jsou rozděleny ty osoby na kvartily, tak ty osoby ve čtvrtém kvartilu mají čtyřikrát, ne, v horním kvartilu, no čtvrtém, to čtyři, mají čtyřikrát větší riziko rozvoje aterosklerózy, a v horním tercilu, když se rozdělí na tři, tak 2,8krát, skoro třikrát větší riziko aterosklerózy. To byla druhá, ta citovaná práce. Jaká je teorie, proč ta kyselina močová u metabolického syndromu je vysoká? Je to jistá taková teorie, že to způsobuje vysoký přívod fruktózy ve formě sacharózy, že jo, lidi pijou různé ty sladké nápoje, Coca-Colu a podobně, tam je teda ten high fructose corn syrup, tam je taky fruktóza. A to tedy vede k inzulinové rezistenci, k obezitě, hyperurikémii, tím, že fruktóza se mění na fruktóza 1 fosfát a potom tedy se metabolizuje ten vzniklý ADP a AMP, adenosin di a monofosfát, které vznikají z toho ATP po fosforilaci té fruktózy a může se to degradovat až na tu kyselinu močovou. No, tady mám taky zmínku a ještě budu podrobněji citovat práci, že když se sníží ta hladina kyseliny močové u osob s metabolickým syndromem allopurinolem, tak byl sledován pokles. To je ten metabolický syndrom, to je pacient, který je pacient, osoba, pacient, to možná už to je taky pacient. V Orlandu, ve Spojených státech, tam jich je nesmírně těchto s tou monstrózní obezitou. U nás je to vidět naštěstí zatím jenom zřídka, ale taky už se to vidět dá. Tak teda teď té kyselině močové jako rizikovému faktoru kardiovaskulárních onemocnění. To je věc, která se diskutuje v posledních, já nevím, 5-7 letech, čím dál víc. A je proto celá řada důkazů. Tak například inhibice toho urátového transportéru v tubulech ledvin, a tedy snížené vstřebávání kyseliny močové a nižší její hladina v krvi, vede k poklesu krevního tlaku. Experimentální hyperurikémie u potkanů naopak zvýšila krevní tlak u těch zvířat. Bylo prokázáno, že kyselina močová stimuluje hladké svalové buňky v cévní stěně
oni proliferují a to je taky nepříznivý vliv. Ten transportér pro kyselinu močovou by byl nalezen nejenom v ledvinách, ale i v hladkých svalech cévní stěny. A kyselina močová, to už jsme říkali minule, je antioxidant, ale jestliže se současně vyskytuje s oxidem dusnatým, vede k tvorbě peroxynitritu a ten podporuje oxidaci LDL částic, které se pak stávají aterogenní. Takže ten vztah té kyseliny močové ke kardiovaskulárním chorobám je, zdá se, dost jasný. A teď několik příkladů. Tady je citována metaanalýza 11 studií, bylo tam přes 172 tisíc osob a hyperurikémie zvyšuje podle té metaanalýzy riziko jednak celkové mortality, ale i mortality z kardiovaskulárních příčin. Tady je ta celková mortalita, je vidět, že to je všechno napravo od té čáry, téměř všechno, a že tedy to je rizikový faktor. Kyselina močová, to je další studie, kde se sledovalo přes 2000 osob a zjistili, že vzestup o 1 mg na decilitr, to je bohužel jednotka užívaná pořád ve Spojených státech, ale je to asi 60 mikromolů na litr, zvyšuje celkovou mortalitu, riziko o 12%, riziko mortality z kardiovaskulárních příčin o 22%, nově vzniklé hypertenze o 34%, když se to měřilo doma a když se měřila v ambulanci, tak o 29%. Takže zase kardiovaskulární choroby. Další metaanalýza, která se tentokrát netýkala kardiovaskulárních, nýbrž renálních onemocnění. A kyselina močová je tady jako riziko progrese renálního onemocnění, progrese do selhání ledvin, ano, do poruchy glomerulární filtrace. Takže ti nemocní, kteří měli hyperurikémii, dostávali léčbu a dosáhli poklesu té hladiny kyseliny močové pod 360 mikromolů na litr, tak měli o 37% nižší riziko, že budou progredovat, že ta jejich choroba ledvin bude progredovat. Ano, a to je, myslím, docela hodně. Vliv snížení urikémie na krevní tlak. To bylo 30 mladých lidí, byli léčeni allopurinolem 200 mg denně 4 týdny a klesl jim statisticky významně systolický i diastolický krevní tlak. Jsou to milimetry rtuti, rtuťového sloupce. Pacienti, kteří dostávali febuxostat, to je ten nekompetitivní inhibitor xantin oxidázy, tak je vidět, jak prostě oproti placebu, že v podstatě zůstávala na ose Y, je glomerulární filtrace, ta odhadnutá podle sérového kreatininu v mililitrech za minutu, tak jim ta filtrace zůstávala nebo ještě mírně rostla, kdežto placebo, kde se s tou kyselinou močovou nic nedělo, tak tam ta glomerulární filtrace klesala za 3 a ještě více za 6 měsíců. Tady ti nemocní, kteří měli hyperurikémii a dnu, měli hyperurikémii větší než 480 mikromolů na litr, dostávali inhibitory xantin oxidázy 1,5 roku a hodnotilo se, kolik procent lidí dosáhne urikémii menší než 360 mikromolů na litr, to je ta horní hranice, jak jsme si minule říkali u žen, tak je vidět, že účinnější než allopurinol je ten febuxostat, ten nekompetitivní inhibitor. Tam to bylo mnohem účinnější, ta léčba. Tak, 200 nemocných, kteří měli dnu a sledovali se skoro 8 let, a ti, kteří měli vysokou kyselinu močovou, tak podívejte se, jaký je tam nárůst v procentech různých komplikací. Hypertenze, diabetes, kardiovaskulární onemocnění, urolitiáza, chronické onemocnění ledvin. Ty červené sloupce jsou bez léčby nebo s
vysokou hladinou kyseliny močové a ty modré jsou s nízkou hladinou, je vidět, že ty komplikace se vyskytly v mnohem menším procentu. Tak to byla hyperurikémie a její vztah k onemocnění kardiovaskulárního aparátu a ledvin, hypertenzi a tak dále. A závěrem už tedy jenom stručně k hypourikémii. My ji moc nesledujeme, nás zajímá spíš to zvýšené, ta zvýšená hladina, ale hypourikémie taky existuje fyziologicky, samozřejmě v dětství, se odbourává méně buněk, tam se ty buňky a DNA spíš tvoří. V prvé polovině těhotenství se pozoruje hypourikémie, je dána hyperfiltrací, zvýšenou glomerulární filtrací, která je těhotenství fyziologická až o 50% roste glomerulární filtrace. Tak to byla fyziologická hypourikémie. Pak následkem léčby, tak samozřejmě působením allopurinolu nebo jiných tedy inhibitorů xantinoxidázy, anebo zvýšeným vylučováním existují urikosurika, které podporují renální vylučování kyseliny močové, to se nedají užít třeba u pacientů se selháním ledvin, tam se musí jedině regulovat tvorba kyseliny močové. Pak jsou dědičné poruchy, které vedou k nízké hladině kyseliny močové. Tak na prvním místě bych jmenoval xantinurii, kde ti pacienti nemají xantinoxidázu. To znamená, že mají velmi nízkou její aktivitu. Čili nevytvoří tu kyselinu močovou, končí to xantinem. Výsledkem je teda zvýšené vylučování xantinu močí. A protože je taky špatně rozpustný ve vodě, tak ti pacienti mohou mít xantinovou litiázu. Tak to je xantinurie. Další dědičné onemocnění, dědičná renální hypourikémie, což je tedy defekt toho renálního transportéru kyseliny močové urat 1, že ona není vstřebávána, vylučuje se do moči a je nízká hladina v krvi. Ano, je to defekt, který se týká buněk proximálního tubulu. Je nízká hladina kyseliny močové v séru a její vysoké vylučování, velká frakční exkrece, vysoké vylučování do moči. Vylučování xantinu je tady normální. Může tam být urolitiáza, protože tam je to vysoké vylučování kyseliny močové, ty kameny jsou tedy z kyseliny močové. A může dokonce dojít k akutnímu selhání ledvin, ale jsou jedinci, kteří mají tu chorobu a po celý život se u nich neprojeví žádná patologie, prostě ta choroba probíhá asymptomaticky. Tak to jsou hlavní příčiny hypourikémie, s kterými se můžeme setkat. Já myslím, že už to je všecko o negativních vlivech kyseliny močové. Jednu kočku na závěr zase, to je druhá naše kočka, kterou jsme měli tam minulá, to byla třetí, kterou jsme měli v pořadí. Takže já vám děkuji za pozornost a jenom teda shrnutí, kyselina močová může vzhledem ke své špatné rozpustnosti vyvolat celou řadu chorobních stavů. Je to způsobeno jejím usazováním ve tkáních a zánětlivou reakcí na to, precipitací v renálních tubulech nebo tvorbou konkrementu v močových cestách. A konečně kyselina močová, je-li její hladina příliš vysoká, může zvyšovat riziko kardiovaskulárních chorob a zhoršovat průběh renálních onemocnění a vést tedy k renální insuficienci. To je tedy vše pro dnešek o negativních vlivech kyseliny močové na zdraví. Takže si můžete vybrat, jestli je dobrá nebo není dobrá, asi obojí. A je určitě dobré, když nějakou máme, ale ne zase extrémně vysokou hladinu. A i ty rizika se samozřejmě sčítají. No. Takže když bude mít někdo tu obezitu a poruchu metabolismu glukózy a hyperurikémii a tohle všecko, tak to riziko je samozřejmě o to větší. Takže děkuji ještě.
se všichni podepsali, jestli ne, tak se prosím ještě podepište. Otázky nemáte nikdo? Dotazy. Dotazy. No. No, oni říkají, že to je snad jako nejchladnější, to místo těla je to akrální část, že se tam to takhle projevuje, že tam snáze precipituje, taky se je namočová, nevím, ale tak snad ten důvod, jiný jsem nečetl. Tak to už znám třetího člověka, který je hubený a měl tuhle zkušenost. Nemusí být hyperurikém, je hudný, ale většinou bývá. Tak jo? Tady nejsou, tak děkuji.